Dneska ráno jsme navštívili gymnázium v Českých Budějovicích, Česká. A přišli jsme sem hlavně proto, aby jsme pozvali hráče nebo absolventy tady toho gymnázia na naše zítřejší utkání. A samozřejmě taky proto, aby jsme podpořili třeba myšlenku toho, aby tady na gymnáziu vzniknul ženský fotbal. Hráčku tady mají zatím jedno a když jich bude do budoucna víc, tak budeme jenom rádi. Rádi bychom podpořili dívčí fotbal v Českých Budějovicích na gymnáziu Česká, takže pokud ještě nevíte, kam se vydat studovat, tak určitě sem. A holky taky.